Veřejná doprava je jednou z priorit Libereckého kraje a dopravní plán definuje její cíle v příštích letech. Aktualizaci plánu zpracoval koordinátor veřejné dopravy společnost KORIT, který bude současně připravit projednání a vypořádání připomínek. My jsme rozhodli, že stávající plán dopravní obslužnosti území Libereckého kraje pro období 2012 až 2018, který obsahuje pouze popisnou část, je třeba doplnit o analýzu území, standardy dopravní obslužnosti a i koncepci rozvoje a způsobu financování integrované dopravy. Plán dopravní obslužnosti měl na starost inženýr Pospíšil, který vám řekne v podstatě další podrobnosti. Tak to nejdůležitější tady v zásadě padlo, nicméně já bych doplnil, že povinností krajů je zpracovávat plány dopravní obslužnosti. Ty povinnosti jsou vyjmenovány zákonem, v podstatě to nejzásadnější je popis zajišťovaných veřejných služeb a rozsah těch poskytovaných kompenzací za na to financování dopravní obslužnosti a časový harmonogram uzavírání smluv. S tím, že kraje, které mají integrované dopravní systémy, tak by měly v tom dopravním plánu uvést nějaký způsob integrace, případně harmonogram, jak se integrovat to území bude. My, protože se domníváme, že slovo plán v sobě zahrnuje víc než jenom jakýsi popis, tak jsme se shodli na tom, že je potřeba ten dopravní plán rozšířit právě o ty kapitoly, které vyjmenoval pan radní. To znamená ta koncepce, abychom k té koncepci nějakým způsobem došli, tak jsme si rozhodli vydat cestou standardů dopravní obslužnosti. Není to úplně běžné v České republice, nicméně přesto už i jiné kraje v podstatě inspirovány západní Evropou, tak zpracovávají standardy dopravní obslužnosti. My tedy v tomto nejsme výjimkou. A abychom se zase dostali k těm standardům, tak proto bylo potřeba nějakou analytickou část z hlediska popisu, jak ten Liberecký kraj, jaké jsou charakteristické ukazatele, jak funguje, jaké jsou přepravní vztahy. Takže to je v kostce k tomu dopravnímu plánu. Co je potřeba v tuto chvíli dodat, tak my neprezentujeme již připravený dopravní plán, ale jeho návrhovou část, která se dále bude projednávat hlavně tedy s dotčenými městy, obcemi a dalšími subjekty, které mohou svými připomínkami pomoct ten dopravní plán zkvalitnit. My předpokládáme, že nyní v průběhu května, června, tak budeme sbírat připomínky k tomu dopravnímu plánu. Stanovili jsme termín na zasílání připomínek do poloviny července tohoto roku a pak předpokládáme v letních měsících vyhodnocení a vypořádání těch připomínek a následně schválení toho dopravního plánu v orgánech kraje.